Tak co, Marťas? Co ty na Pavla Poulíčka? Pavel Poulíček, hrdina mého dětství. Moc jsem ho obdivoval, když točil v tom kolotoči. Když jsem viděl Pavla Poulíčka, tak moje srdéčko úplně zaplesalo. Pavel, to je taková jako ikonická figurka z 90. let televize Nova. No a koukal jsi ještě na nějaké jiné vědomostní soutěže? Nejmenuj mi televizi, prosím tě. Jedině co z Novy. Na nejmenované televizi jsem sledoval pořad Riskuj. Potom na jiné nejmenované televizi jsem sledoval AZ Quiz. To nesmíš říct. Jsem sledoval XY Quiz. Super. Jo? A tak, no, chtěl jsem být chytrý a vždycky, když jsem se díval na ty pořady, tak jsem udivoval svou rodinu svými znalostmi. Oni říkali, my tě tam přihlásíme do toho XY kvízu. A nikdy jsem se nikam nepřihlásil, až ve svých 40 letech jsem se přihlásil do Masterchefa. Vzniklo to tak, že jsme leželi v posteli a dívali se na ten pořad. Já jsem neustále radil těm soutěžícím a moje žena už to nemohla vydržet a řekla, pojď, přihlásíme tě do Masterchefa. Já jsem říkal, to je vynikající nápad. Ale no a co dnešní vaření? Co? Jak se ti to líbilo? Dobrý? Já jsem dnes moc nevařil, takže se mi ne, to ne, já jsem z balkónu, jak se ti to líbilo? Co jsi na ně říkal? Já jsem dnes někomu říkal, že to byl prostě koncert, to byla symfonie. To je jako když jdeš do Rudolfina. A Rudolfina? Rudolfina. V Ostravě teďka. A jdeš tam na prostě symfonie od Antonína Dvořáka, tak to byl stejný zážitek. Dívat se na tu Péťu, na toho Aca, na toho Lubinu, na tu Betty. To byla souhra, to byl souzvuk. A co, vy budete s těma chňapkama pracovat na mandolině, jo? Ano. Tak se do toho puste, to chceme vidět. Pak přišla porota, a teď nás zajímá, jak vám to jde, vzali jste mandolínu. Nejde to, co? No jde. My bychom vám pomohli, ale nemůžem, a co? Já mám v obě ruce levý. Já taky. A co říkáš na Aca? Myslíš, že to dotáhne na finále? Kolik bys vsadil? Popravdě řečeno, a co by jsem příliš nevěřil, ale čím déle natáčíme tento pořad a díval jsem se, že je to již 24. díl, tak tím více si myslím, že on to prostě doklepe do toho finále. Ale nevím, kdo mu ve finále bude radit. No. Maminka. A tak ve finále budeme na balkoně všichni, že jo? Dole bude Petra a co? Takže on tam bude mít takových, jestli správně počítám, 13 drátců, to z toho bude mít hlavu jako balón.